Závěrečné utkání tady v Bubnor Areně je u konce. Kladno poráží Motor 4-2 v 10. kole barážel Tip Sport Extra. Vidět, jak jste celý rok pracovali a teď v té baráži se to ukázalo. Jo, byli jste kompaktní tým, gratuluju vám, a vy jste si to museli prožít loni, abyste se letos dostali, tak doufám, že my si to prožijeme letos a dostaneme se na příští rok. Užijte si oslavy a zasloužíte si to a buďte, tak se vám dělá tím extralitě.
Pojďte, pojďte.